Děkuji moc Rafovi za to, že minulý Express natáčel s úplně novým mikrofonem. Já už jsem alespoň za těch 14 dní zjistil, co je to ten Kevlar. Nehořlavá látka, která se přidává například do kombinéz sportovních jezdců Formule 1, anebo kosmonautů. No a tak jsme usoudili, že s ním mohou natáčet i mladší. A tak s ním natáčím i já, 17. Express. Dopravní podnik hlavního města Prahy plní plán návratu tramvají do horní části Václavského náměstí. 12. září vypsal tender na novou tramvajovou trať. Předpokládaná hodnota zakázky je 1,25 miliardy korun. Nové propojení trati z Vinohradské do Jindřišské a Vodičkovy ulice by mělo odlehčit přetíženým spojením v centru. Dnešní tramvajový systém je podle města příliš závislý na úseku Lazarská-Jindřišská. Tramvajové koleje povedou po stranách náměstí, v jeho středu má vzniknout promenáda pro pěší. Počítá se s rozšířením chodníků, novým stromořadím, samostatným pruhem pro cyklisty a snížením počtu parkovacích míst. Plán na návrat tramvají do horní části vytvořil již minulé volební období Institut plánování a rozvoje. Poté také vznikla 70 metrů dlouhá kolej u Národního muzea, která zatím vede od nikud nikam. Výpadky spojů ČSAD Střední Čechy a Arriva City pokračují i přesto, že Ropit již praktikoval možné řešení. Asi si vzpomínáte na situaci z 2. zářijového týdne, kdy se společně se začátkem školního roku začaly objevovat spousty výpadků. Do akce tak přišla i vozidla z historických sbírek, mimo jiné i naše ostravská karosa. Avšak to nemohlo být věčné. A tak přišel Ropit s řešením, že od začátku minulého týdne budou některé spoje nevýhodné pro dopravce s problémy, z jejich obsluhy odebrány, tak, že úplně zmizí z jízdních řádů. To vypadalo slibně. První dva dny. Od středy 14. se vše vrátilo do starých kolejí. Dopravci jako důvod uvádí vysokou nemocnost s kombinací nedostatků řidičů. Nicméně Ropit není jediný, kdo takovou situaci řeší. Společnost Busline na Pardubicku je extrémním případem toho, že omezení počtu spojů situaci neřeší. Podchod ve stanici Praha Velká Chuchle je další z novostaveb, která se může po průtrži mračen stát brouzdalištěm. Přesvědčili se o tom cestující v pátek 9. září odpoledne, kdy po silném dešti zůstala v podchodu voda. Jde o podobnou situaci jako v pražských Vršovicích, kde byl nový podchod zaplaven za poslední měsíc již třikrát. Naposledy také 9.9. Podle mluvčí zprávy železnic je třeba zohlednit, že se nad Velkou Chuchlí přehnal déšť s extrémními přívaly srážek. Zhotovitelem projektové dokumentace obou podchodů je SUDOP Praha. Dopravní podnik hlavního města Prahy už zná vítěze soutěže na novou podobu vozu lanovky na Petří. Stalo se jim studio Anna Marešová Designers, které je známé také jako autor konceptu výletní tramvaje T3 Coupé. Dopravní podnik hlavního města Prahy chce vyhlásit veřejnou zakázku na nákup nových vozidel do konce roku. Součástí dokumentace bude vítězný návrh designu vozidel, který chválím kvůli podobnosti se starou podobou skloubenou s moderním designem. První cestující by se s modernizovanou petřínskou lanovkou mohli svést na konci roku 2024. Vyhrazenými jízdními pruhy pro autobusy MHD v hlavním městě by mohly nově začít jezdit skutry a motocykly. Vedení Prahy zaslalo záměr na silniční správní úřad. Nové pravidlo by mohlo začít platit od začátku příštího roku. Tento návrh novinářům představil přímo náměstek pro dopravu Adam Scheinherr. Kromě autobusů MHD vyhrazenými pruhy jezdí rovněž vozy záchranářů a mohou je využívat také vozy taxislužby. Tak budeme bedlivě sledovat, jak s tímto návrhem naloží nové složení magistrátu a jestli se nebude jednat o další předmět mezistranových sporů. V Karlíně a Holešovicích testují Rekola nový způsob parkování sdílených dopravních prostředků, ke kterému dle jejich slov bude nutné postupně s nárůstem uživatelů přejít. Nově se tak parkuje buď to v cyklostojanech nebo ve vyhrazených místech hrozích křižovatek, kde kola méně překáží. Ve spolupráci s městem či městskými částmi by se tento systém mohl postupně rozvinout i do zbylých částí města. A na závěr výluky, tak pojďme na ně. Dnešním dnem skončila výluka mezi Vozovnou Hloubětín a Starým Hloubětínem. Cestující tam již projedou bez komplikací. Opatření v rámci nové tramvajové trati u Divoké Šárky, konkrétně v rámci její stavby, přešli do druhé etapy, dávejte si tam tedy pozor. Tramvaje stále jezdí odkolem v oblasti Olšanské a Jičínské,
A pozor si taky dejte mezi Zdicemi a Berounem, kde nebudou jezdit vlaky. Tak a jsme na konci. Příští dva dny nás čekají volby. Uronilo se zde hodně takových volebních slibů. Uvidíme, co se splní. Mějte se hezky. Ahoj.